Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 43, 57, 15, 7, 47, 19, 6, 28, 14, 55, 74, 17, 31, 67, 72, 39, 63, 18, 64 a číslo 52. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 4, 0, 0, 9, 6 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.